Vyzrák. Můžeme si v mysli bezhlasně dát první rozhodnutí. Teď budu 15 minut na hnutě setě meditovat na svaly a zářit milující laskavostí. Odteď budu 15 minut na hnutě setě meditovat na svaly a zářit milující laskavostí. Odteď budu 15 minut na hnutě setě meditovat na svaly a zářit milující laskavostí. A s tímto rozhodnutím můžeme jemně s láskou přijmout tíhu proměnlivost. Ten placatém kuse masa, který máme na vrcholku hlavy. Pokračujeme tímto způsobem na čelo, oči, nos, rty, bradu, tváře, uši, zadní stranu hlavy, přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a mase po celé hlavě. Pokračujeme na krk, ramena, paže, lokty, předloktí, zápěstí, dlaně, prsty u rukou, konečky prstů u rukou, hruď, břicho, záda, přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a mase po celé horní části těla. Pokračujeme na hýště, stehna, kolena, lýtka, paty, nárty, prsty u nohou, konečky
stisky prstů u nohou. Přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a mase po celém těle. Přijímáme proměnlivost po celém těle, ve všech částech těla. Tím, že dáváme svobodu tomuto tělu, aby bylo, jaké je, sami dostáváme svobodu od obav ohledně tohoto těla. Užívejme tedy této svobody, pozorujme zvědavě tento klid.
můžeme sdílet svůj klid s ostatními bytostmi. Dáváme tedy svolení, nenutíme, neočekáváme, mysli bezhlasně, kéž jsou všechny bytosti v této místnosti v klidu. Kéž jsou všechny bytosti v této budově v klidu. Kéž jsou všechny bytosti v této vesnici nebo v tomto městě v klidu. Jsou všechny bytosti v této zemi v klidu. Kéž jsou všechny bytosti na tomto světadíle v klidu. Kéž jsou všechny bytosti na této planetě v klidu.
Vždycky jsou všechny bytosti, včetně mě, v klidu. Nyní, protože nám vypršel čas na toto sezení, si můžeme dát poslední rozhodnutí v mysli bezhlasně. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. A s tím rozhodnutím můžeme pomaloučku všímavě změnit způsob svého sezení. A můžeme si ještě dát minutku, ve které budeme nehybně pozorovat svůj klid. Mám tu nějaký problém s videem, ale asi s tím nic neudělám. Technický problém, ale slyšíte mě dobře? Tak dobrý, tak se můžeme pustit do 3 útočišť a 5 pravidel.
pořádně mi to tady praská, ale jak říkám, budeme to muset trošku vydržet, protože to něco je velkýho. Tak já budu sdílet obrazovku. Prosím vás, abyste si zapli mikrofony. Výborný. A hned tedy můžeme začít. Yamahang vadámi, tang vadéta. Ama bhante. Aham bhante. Aham bhante. Aham bhante. Tisaranena saha. Tisaranena saha. Pancasilam dhammam yajami. Pancasilam dhammam yajami. Anugaham katva. Anugaham katva. Silam detame bhante. Anukampang upadaya. Dutiyampi aham bhante. Tisaranena saha. Tisaranena saha. Pancasilam dhammam yajami. Pancasilam dhammam yajami. Anugaham katva. Anugaham katva. Silam deta me bhante. Silam deta me bhante. Anukampam upadaya. Anukampam upadaya. Upadaya. Tatiyampi aham bhante. Tatiyampi aham bhante. Tisaranena saha. Tisaranena saha. Pancasilam dhammam yajami. Pancasilam dhammam yajami. Anugaham katva. Anugaham katva. Silam deta me bhante. Silam deta me bhante. Anukampam upadaya. Anukampam upadaya. Namo tassa bhagavato. Namo bhagavato. Arahato samma sambuddhassa. Arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Namo tassa bhagavato. Arahato samma sambuddhassa. Arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Namo tassa bhagavato. Arahato samma sambuddhassa. Arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddham saranam gacchami. Dutiyampi buddham saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Saranagamanam paripunnam. Saranagamanam paripunnam. Nikoliv, tady pouze odpovídáte Ama Bhanti, tak to zkusme ještě jednou. Saranagamanam paripunnam. Ama Bhanti. Pānāti pātā. Pānāti pātā. Vēramani sikkhāpadam. Vēramani sikkhāpadam. Samādhiyāmi. Samādhiyāmi. Adinnādāna. Vēramani sikkhāpadam. Vēramani sikkhāpadam. Samādhiyāmi. Samādhiyāmi. Kāmesu micchācārā. Kāmesu micchācārā. Vēramani sikkhāpadam. Vēramani sikkhāpadam. Samādhiyāmi. Samādhiyāmi. Musāvādā. Musāvādā. Vēramani sikkhāpadam. Vēramani sikkhāpadam. Samādhiyāmi. Samādhiyāmi. Surāmeraya. Surāmeraya. Majja. Majja. Pamādadhāna. Pamādadhāna. Vēramani sikkhāpadam. Vēramani sikkhāpadam. Samādhiyāmi. Samādhiyāmi. Tisaranena saddhiṃ pañcaśīlaṃ dhammaṃ sādukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ještě šťastní, kéž žijete v klidu a míru, kéž brzy dosáhnete věčného štěstí Nibbány. Sádu, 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 sádu. Tak dobrý, když nám bude.
Výborný. Tak dneska se pustíme do čtyř ušlechtilých pravd. První ušlechtilá pravda. Pravda o utrpení. Buddha rozlišoval utrpení různým způsobem a ten, který si tu budeme sdílet, tak je způsob z rozpravy o ustálení se ve všímavosti. Satipatthana sutta. V Satipatthana suttě Buddha vysvětluje různé způsoby, jak být všímavý, a to ve čtyřech podkapitolách, to jest pozorování těla, pozorování pocitů, pozorování mysli a pozorování jevů. V podkapitole pozorování jevů Buddha vysvětluje pět metod, jak být všímavý. A v poslední metodě Buddha vysvětluje, že můžeme být všímaví skrze uvědomování si čtyř ušlechtilých pravd. A tyto čtyři ušlechtilé pravdy při té příležitosti Buddha vysvětluje relativně podrobně. A první ušlechtilá pravda, tedy pravda o utrpení, tak je dále rozdělená na čtyři části. Tak první část je utrpení, které můžeme vidět, které můžeme prožívat jedná se tedy hlavně o utrpení, o takové události utrpení. Pak druhé je utrpení, které se týká předmětů, se kterými se stýkáme nebo nestýkáme. Třetí jsou přání a čtvrtý je pět skupin bytí. Takže první druh utrpení, kdy se jedná o různé události, které prožíváme, tak je utrpení zrození, stárnutí, nemoci, smrti, lamentování, strasti, nepříjemnosti, nepříjemného pociťování na těle, nepříjemného pociťování na mysli. Druhý druh utrpení, který se týká předmětů, tak je utrpení, kdy jsme připoutaní k něčemu, co nám není příjemné, takže k nepříjemným předmětům vidění, k nepříjemným předmětům slyšení, čichání, chutnání, pociťování a myšlení. Neschopnost dosáhnout předmětů, které jsou příjemné, předměty slyšení, čichání. Předměty vidění, slyšení, čichání, chutnání, pociťování na těle a myšlení. Třetí druh utrpení je utrpení, které se týká přání, takže jedná se konkrétně hlavně o
4 druhy přání. Přejeme si, abychom nestárli, ale stárneme. Přejeme si, abychom neonemocněli, ale trpíme nemoci. Přejeme si, abychom nezemřeli, ale umíráme. Přejeme si, abychom se nezrodili, ale rodíme se. No a poslední druh utrpení je 5 skupin bytí. To znamená toto tělo, pociťování, vnímání, záměry a vědomí. Těchto 5 skupin bytí jsou utrpení. Buddha vysvětluje, že těchto 5 skupin bytí je stručně utrpení. To znamená, že pokud bychom pozorovali těchto 5 skupin bytí, tak vidíme všechno utrpení. Takže se nemusíme soustředit na ty předchozí 3 druhy. Stačí, když se budeme zajímat o utrpení v těchto 5 skupinách bytí. Proč bychom se měli zajímat o utrpení? Protože když pochopíme pravdu o utrpení, tak pochopíme zbylé 3 pravdy, tedy pravdu o příčině utrpení, pravdu o zániku utrpení a pravdu o cestě k zániku utrpení. Takže pochopit utrpení je pro nás velice důležitý, poněvadž je to zkratka. Všechny ty 4 jsou zkratka. Ať už pochopíme pravdu o utrpení, nebo pravdu o příčině utrpení, nebo pravdu o zániku utrpení, nebo pravdu o cestě k zániku utrpení, s pochopením kterékoliv ze 4 ušlechtilých pravd, chápeme všechny 4 ušlechtilé pravdy. A takže Buddha doporučuje, abychom se soustředili na pravdu o utrpení. A tedy, abychom pozorovali přirozenost těla a mysli. Poněvadž těch 5 skupin bytí můžeme zestručnit ještě dále a říci, že to je tělo a mysl. 1 skupina těla a 4 skupiny mysli. Pokud budeme pozorovat přirozenost těla jakožto pomíjivost, neuspokojivost, nejá, přirozenost mysli jakožto pomíjivost, neuspokojivost, nejá, tak si všimneme, že tam není nic, co by za to stálo. Co by stálo za chtíč, hněv, lenost, neklid, pochyby. Není tam nic, co by stálo za ulpívání na smyslných rozkoších, ulpívání na existenci, ulpívání na neexistenci. A kvůli tomuto pochopení, že tam není nic, co by za to stálo, tak dosahujeme osvobození se od ulpívání. A tohle osvobození se od ulpívání je svoboda ze všeho utrpení. Tak to je takhle dnešní přednes dhammy, první ušlechtilá pravda. Zatím se nebudeme bavit o vaší meditaci, na to přijde za chvíli při rozhovorech, ale nejdřív si tedy povídejme o Buddhovo učení a o meditaci všeobecně. Pokud máte otázku ohledně té meditační instrukce, nebo ohledně Buddhova učení, nebo ohledně čehokoliv, tak je nejlepší čas se zeptat. Ano, Braňo? A neslyším tě. Tak moment, musím si asi něco tady přepnout. Pořád tě neslyším, vůbec tě neslyším.
Vlaďko, řekneš mi něco, aby jsme viděli, jestli to je na mý straně, nebo na straně dvou? Tak to musí být na mý straně. To je krásně. Tak já si vypnu mikrofon, aby tam nebyly nějaký dozvuky. Slyším. Ano, Braňo, poslouchám. Tak, už mě počujete? Ano. Rád bych se spýtal právě na to upívání na neexistenci, protože si to mám problém zapamětať, alebo to nechápem. Mm-hmm. Upívání na neexistenci a upívání na existenci jsou dva extrémy, který jsou závislí na chápání tohoto těla a mysli. Takže ulpívání na existenci je, když věříme, že je tu duše, která je věčná, a my lpíme, nebo si přejeme, aby ta duše byla věčná. Takže ulpívání na existenci je tvojího druhu úplný a částečný. Tak úplný ulpívání na existenci je, když si přejeme, aby tahle ta duše, která je buď tělo, nebo mysl, nebo oboje, nebo kterákoliv z těch pěti skupin bytí, tak když si přejeme, aby byla věčná. A takže děláme různé rituály, nebo se různým způsobem modlíme, nebo různým způsobem meditujeme, abychom dosáhli věčnosti této duše, což je buď tohle tělo, nebo mysl, nebo kterákoliv z těch pěti skupin bytí, nebo všech pět. Tak to je věčnost. A zároveň touha po věčnosti, nebo po věčnosti. Potom ta touha po tom zániku, nebo po nevěčnosti, jo, tak to byla teda tam ta úplná a částečná. Tak úplná je, že tohle konkrétní tělo, nebo těchto pět konkrétních skupin bytí, že budou věčný. Takže nezemřeme. Takže je cílem, aby jsme se vyhli smrti, jako třeba to dělají některý asketi v Indii, který se snaží vyhnout smrti a snaží se žít po stovky let, po tisíce let na věčnost. Potom je částečná, a to je, kdy chápeme, že tohle tělo musí zemřít, ale věříme, že ta duše bude pokračovat. Takže zemřeme a ta duše se pak třeba objeví nebo přesune do nebe nebo do pekla nebo někam jinam a tam ta duše bude na pořád. Tak to je touha po věčnosti. A touha po nevěčnosti je to samý, akorát že naopak. Takže věříme, že je tady tahle duše, a ta duše, ať už je to zase tělo, nebo mysl, nebo obojí, nebo kterákoliv z pěti skupin bytí, tak věříme, že tahle duše zanikne. A zanikne se smrtí. Takže to, že zanikne se smrtí, je důležitý a je to skvělý, protože pokud ta duše zanikne se smrtí, tak my si v tenhle život můžeme dělat, co chceme, protože to je naše poslední šance a zároveň se nám to nevrátí. Pokud se nám podaří uniknout těm následkům našich činů v tomhle životě, tak je to v klidu, protože tohle je ten jediný život a co dostaneme v tomhle životě, tak to je všechno, co dostaneme. Takže těm, kteří tomu věří, tak to pomáhá si ospravedlnit cokoliv zlýho dělají. Že vlastně tohle je jediný život a stejně se to nějak nevrátí po smrti, protože po smrti nic není a tudíž mají svobodu si dělat, co chtějí. Takže to je ten druhý extrém, opět, kdy bychom věřili, že v tomhle těle, nebo že tohle tělo, tato mysl, že jsou já a tohle já zanikne se smrtí. Takže to je touha po nevěčnosti, po zániku.
V Buddhovo učení nepřijímáme ani tu věčnost, ani ten zánik. V Buddhovo učení nevěříme ve stálou entitu, cokoliv, co by zůstávalo neměnný. Místo toho Buddha učí zákon příčiny a následku. Když je příčina, je následek, když není příčina, není následek. Když příčina zaniká, zaniká následek, když příčina vzniká, vzniká i následek. A na základě tohohle učení my nevěříme a nepotřebujeme, není k tomu ani žádná možnost, abychom věřili v něco stálého, protože na to prostě k tomu není místo. Ten systém té příčiny a následku je tak perfektně do sebe zapadající, že není žádný skulinky, kam by se něco stálého vešlo. A takže je pouze jenom příčina a je následek. Takže děláme činy úmyslný a na základě těchto činů, tak jsou následky. Kvůli činům, který děláme ve svých životech, tak jsou následky a tedy další životy, příjemný a nepříjemný prožívání v těch životech. Tak to je takhle moje odpověď. Ano? Já bych se vám doplnil, že se to pýtám s ohledem na to nebezpečí, že keď se snažím oslobodit z mysli těla, z existencie do stavu nibány, že to může produkovat ten odpor, který, alebo to túženie potom, který je vlastně zase prekážkou toho oslobození. Ako se na to pozeráte, prosím? No a to už právě není. Takže tohle je takový nedorozumění na západě, když to bereme od Indie nebo od Asie. Takže Česko je na západě, nejenom Amerika. A tedy v Evropě, v Americe a v západních kulturách, jako je Austrálie, právě je tohleto velké nedorozumění, že vlastně podle buddhismu nemáme na ničem lpět, nic nemáme chtít. A to je špatně. Buddha jasně vysvětlil, že potřebujeme a musíme mít touhu po osvobození se z utrpení. Totiž pokud potom nemáme touhu, no tak přece s tím nebudeme nic dělat. Tak musíme vědět, co chceme. Musíme vědět, jaký je úmysl toho, co děláme. A tedy, jestliže medituju, tak potřebuji vědět, k čemu to je. Meditace je těžká. Meditace vyžaduje obrovský úsilí. Za prvý vyžaduje obrovský úsilí se uskromnit a snížit svoji namyšlenost a dojít k závěru, že možná ten druhý, třeba ten učitel, ví něco, co já nevím. A že dokonce bude potřeba se k tomu učiteli nějakým způsobem vypravit a to, co ten učitel říká, naslouchat. Což je nesmírně těžký. To vyžaduje čas, vyžaduje to energii a když cestujeme autobusem nebo vlakem nebo letadlem, no tak to samozřejmě vyžaduje i peníze na tu letenku, na tu vstupenku. Takže to je spousta peněz, spousta energie, spousta času. A to jsme ještě vůbec nic nezačali. To přijdeme k tomu učiteli, nasloucháme, teďka, že z toho bolí kolena, bolí z toho nohy, jak posloucháme a sedíme a očekává se, že ani nebudeme kašlat, ani nebudeme nic k tomu říkat, nic, jenom naslouchat hodiny a hodiny a hodiny. A to jsme opět zase ještě nic nezačali, jenom poslouchám. Obrovskýho úsilí, obrovskýho času je pryč. Takže, jak vidíte, je třeba opravdu nesmírně chtít, protože jinak tohle z toho by nikdo nepodniknul. No a co pak říkat o tom, když skutečně k něčemu pořádnému dojde? Když ten žák začne skutečně meditovat, studovat to učení
nebo se ho dokonce učit nazpaměť, nebo dokonce se věnovat zdrženlivosti, jako zdrženlivosti od příjemných předmětů vidění, slyšení, čichání, chutnání, tělesného dotyku a myšlení. Tak to je nesmírně těžký. No a teď si představte, že kvůli tomu, aby se někdo vydal na tuto cestu ušlechtilosti, tak mnoho lidí zanechává svou zemi, zanechávají svou rodinu, zanechávají svoji práci, svoji slávu, svoje úspěchy, svoje peníze, svůj majetek, doma, ostatním, svý rodině. A to je opět obrovský úsilí. To je velká věc. Takže Buddha vysvětluje, že je potřeba obrovského úsilí k tomu, abychom se vůbec vydali na tuto cestu. A je to tedy úsilí, který je jiný než úsilí o získání těch tří. A tedy smyslných rozkoší, existence, neexistence. Všechno úsilí, které nespadá do těch tří, tak je v pořádku. Tak nevede k utrpení. Úsilí tedy, který vede mimo utrpení, tak je dobrý. Takže například v Anguttara Nikája čtyřkách máme rozpravu, která se jmenuje Bhikkhuni Sutta, rozprava mnišce. A v této rozpravě ctihodný Ananda vysvětluje, že jsou čtyři způsoby, jak získáváme nový tělo a tři z těch čtyř se dají použít k tomu, abychom nezískali nový tělo. Tady získávání nového těla je synonymum pro znovu zrozování, pro další utrpení v koloběhu znovu zrozování. Takže který to jsou ty čtyři? Tak je to za prvý jídlo, za druhý je to namyšlenost, za třetí je to jídlo, pak je to ulpívání, namyšlenost a nakonec je to pohlavní styk. Takže pohlavní styk ano, vede k vznikání dalšího těla, ale nedá se použít k zániku, ke svobodě od znovu zrozování. Ty zbylí tři jo. A ctihodný Ananda vysvětluje jak. Takže jídlo. Jak používáme jídlo k tomu, abychom se vymanili ze znovu zrozování? Za prvý, tak to je, že si uvědomujeme, když jíme, že toto tělo, že toto jídlo nejíme k tomu, abychom si s ním hráli, abychom zkrášlovali toto tělo, nebo abychom byli krásnější nebo přitažlivější, ale jíme ho pouze proto, abychom žili ušlechtilý život a abychom zabránili utrpení v minulosti, ale zároveň i v budoucnosti. Takže v minulosti utrpení je, že jsme měli hlad, ale taky zabránit utrpení v budoucnosti, abychom už hlad neměli a zároveň taky, abychom neměli bolest z přijezení se a tak podobně. Tak tím, že jíme jídlo s tímhle uvědoměním, tak už nemáme ulpívání na jídle a už nemáme ulpívání na těle a tím pádem se nám daří vidět, jak tohle tělo a mysl jsou podmíněný jídlem. A tím, že jsou podmíněný jídlem, tak nejsou hezký. Protože jídlo, jakmile vejde do pusy, tak už není hezký. Ale tohle to nehezký jídlo, který jsme rozkousali, tak je základem pro toto tělo a toto tělo je základem pro toto mysl. Takže vidíme, že tam není nic vhodného k ulpívání a dosahujeme osvobození. Jak je to s ulpíváním? Takže používáme ulpívání
ke svobodě od znovu zrozování. Ctihodný Ananda vysvětluje, přijde mnich a řekne mi, tamten mnich, to znamená nějaký třetí, jiný mnich, dosáhnul osvícení. A já to slyším a řeknu si, ten dosáhnul osvícení, já chci taky. A protože chci taky, tak dodržuju pravidla, věnuju se meditaci a můžu dosáhnout osvícení. Třetí případ, to je s namyšleností, takže zase přijde ke mně nějaký mnich a řekne, tam ten mnich, takže nějaký třetí, někdo jiný, dosáhnul osvícení. Takže já to slyším, že někdo jiný dosáhnul osvícení a řeknu si, ten, že dosáhnul osvícení, tak to já taky musím dosáhnout osvícení. No a protože já musím dosáhnout osvícení, tak dodržuju pravidla, medituju a můžu dosáhnout osvícení. Takže tohle je Bhikkhuni Sutta, rozprava mnišce v Anguttara Nikáje 4. Děkujem. Sádu, sádu, sádu. Výborný. Tak vidím, že už nejsou otázky, tak se pustíme do rozhovorů.